neděle všichni odjíždí a není ani moc pěkně. Nicméně se chci podívat ještě na zbytek kempu, kde jsem nebyl. Za mnou jsou karavany a přede mnou, respektive tady, stály všechny možné stárny. A teď stojíme u toho většího pola, který tady mají. A tady se pěstuje téměř všechno. Zbíl snej pórek, kukuřici, vysazovali jsme tady nové rostlinky. Tady mají skleníky, ty jsem dokonce taky sklízel. Tady jsou rajčata. Že práce je něco, co mi dává drive do života. Nic jiného mě nějak moc nebaví. Takhle vím, kam směřuju, vím, co dělám. A chtěl bych to dělat pořád a neohlížím se. A tady se stavily domky na stromech. Ale na některé bych teda rozhodně nevlez. Jako některé nevypadají moc bezpečně, třeba tady ten. A tady jsme si udělali táborák pak. Pořád pracovat. Já to mám rád. Otázka je, jestli je to to, co bychom všichni měli dělat. Vždyť jsou mnohem základnější hodnoty než práce, než to, do čeho jsme se uvrtali v tom materialistickém světě. Kolik z lidí přijde takhle do přírody? Vidíte, jak je to sakra krásný? A já si na to nenajdu čas. Je večer, konečně prší tady, poprvé nám tady prší opravdu lék z konve, takže myslím, že to je ideální chvíle, po tom, co jsem se snažil hrozně dlouho najít nějakou cestu, jak dojet domů a nemohl jsem najít absolutně nic, tak si dát pivo. Tak si dám pivo a budu sledovat, jak krásně prší. Slyšíte ten zvuk? Právě jsem se dobalil a je to takový zvláštní pocit znovu zapínat svůj telefon, znovu přepínat režim letadlo a připravit se na to, že se zase vrátíš do normálního světa. Jako člověk se na to tady tak trošku zvykne, zblíží se tu se spoustu lidma, naváží tu různý vztahy a tím, že pracuje, tak se s nima zblíží a dá se tady zblížit tak nějak otevřeněji než v normálním světě. Všichni jsou tady milí a je tady taková jiná atmosféra. A teď, když jsem si vytahoval telefon a vydával ho z nabíječky, zandával do obalu, jsem si uvědomil, že odsaď opravdu odchází. Tohle bude poslední věc, kterou si tady koupím, a to je voda na cestu. Ještě z toho dokumentu. Teď už opravdu odcházím. Tak je to asi za náma, no. Jo, už sedíme v autobuse a dostali jsme ty nejlepší místa, které tady jsou. Jupi. We'll be right back.
další etapě naší cesty, opět v Bonnu. A teď jsme se vydali, jestli tady náhodou není někde po cestě občerstvení. Měl jsem takový jiný nápad, že už se trošku najet předtím, než pojedem do Olomouce. Ale jsem rád, že jsme se aspoň prošli, ale už ani moc nevěřím, že by tady něco bylo. Co? Už zase to vypadá jako pěkný město. Taky líbí každý. A tohle je dnešní pokrm dne. Suchary s marmeládou. To jsme jedli na oběd a na večeři momentálně. A je to překvapivě dobrý. To tak moc ne. Tak mě to překvapuje. To je jako suchar s marmeládou. Ano, jako suchar s marmeládou. Do Česka, tak jsme nabrali 2 hodiny zpoždění a místo 7:25 jsme přijeli do Prahy až v 9. A teď už naštěstí jsme ve vlaku, který jsme koupili na místě. Ale co říct, no, 1000 kilometrů za náma. A zážitek. Teď už jen jde do Olomouce a je konec naší cesty. Takže poslední záběr o 1000 kilometrů jinde. Skoro 10 tisíc, málem jsem to vymyslel a už jsme zase doma, zpátky z Francie. Vypadá v pohodě.